Zdravíčko a vítám vás u dalšího dílu Black Mesa. Když jsme skončili, tak to bylo na docela úspěšný notě. A s trochou štěstí to bude. No, s trochou štěstí, myslím, že toho štěstí bylo potřeba o dost víc než trochu. Každopádně s trochou štěstí by to mohlo tak pokračovat i tentokrát. Já... No, dobře, rozbijeme tu krabici. Teďka se to tady pode mnou spadlo, takže budu muset zase tady asi chvíli plavat. Zkusíme se proplavat tady spodem. Já radši ty krabice nebudu tolik rozbíjet, jo. Je tady nějaký vzduch někde? Není, co? Já se začnu topit brzo. Uff, tyjo. Byl úplně těsný. Takže co tady máme? Tady to někam pokračuje. Tamhle se nevím, jestli se někam dostanu. Se mrkneme. Dostanu se tudy ne. Dobře. A se radši by byl na jakoby to, dejchat často. Takže se nechci utopit. Protože to není úplně příjemný. A můžu tudy se vydat. Tak. No. Pokračujeme. Můžu tudy dolů. Nebo můžu tudy. To vede kam. A? To můžu... dobře, to nebylo úplně dobrý. Nemůžu to tady proběhnout? Můžu. No, dobře. Nejsem si úplně jistý, jestli jsem to měl takhle udělat, ale... Tak co? Prošlo mi to, tak proč ne? Nic zajímavého, nevypadá to. Fajn. Počkej. A tohle to možná jakoby mi mělo jenom ukázat, že tady asi nechci spadnout do vody nebo se přiblížit k vodě. Protože jsem do té potvory vysypal docela dost nábojů a stejně to nezabilo. Tak dobře. To na mě vyskočí? Možná. A co máme tady? Nic moc. A tady je žebřík, který vede někam nahoru. Hop. A... Ha. Hele, čau. Did you see it? Co? They claim it was hauled from the Challenger Deep. Kdo? I'm positive that beast hasn't swam in terrestrial waters. Jo, tam ta potvora. A week ago. There is a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this particular species. No. You're more than welcome to try your hand. Jo, když já to vyzkouším, tak jako budeš rád, ale jako že bys to třeba zkusil ty, to jako, ne jo. A kdeže to bylo? Já jsem tě nějak moc neposlouchal, když jsi mi říkal, kde to bylo. Dobře. Kterou kuší můžu střílet pod vodou? Kterou kuší? Mám nějakou kuš? Kde mám kuš? Dej mi kuš! I don't believe for a second that that beast is of this earth. A kuš. Kuš. Jisto. Kuš. Ne. Dobře. Ne, dobře, jak to nebylo vtipný. No a kde je teda tady ta tvoje uspávací kuš? Čeče. Proč mě vůbec pouštíš sem, když tady nic není? Kamže mám jít? Be careful. The creature has developed quite an appetite for raw meat since its arrival. Super, ale já chci vidět, kde to je. No, ty mi budeš krýt záda, jasný, určitě, ty už to vidím. Slez ze žebříku. Kde je ta věc, kterou chci? A sakra.
potvora hnusná. No, dobře. Smrkneme tady, kudy doplaveme. Sakra, se zaseknu. Tak. No, jsem se zase nějak zamotal tady, tak čekat. Tak šup. Tam asi nechci v tuhle chvíli. Potřebuju nejdřív asi tu jeho slavnou kuš. S těma uspávacíma věcma. Ale on mi vůbec nějak neřekl, jako kde to je. Nebo on mi to řekl, ale já ho neposlouchal, když mi to říkal. Ale tudy jsem přišel. Já jsem ho neposlouchal, když mi říkal, kde to je. Jak to mám teďka vědět? Sakra. Mi připomíná, tyjo, starý dobrý, tyjo, časy. Když jsem hrál Morrowind, tam to bylo jako stejný, tam prostě... No, jako... Když jste přeslechli, tyjo, co vám někdo říkal, tak jste vůbec neměli šanci ten quest dodělat. No, třeba když jste přestali hrát, jako po nějak... Třeba jako 2-3 týdny jste prostě nehráli. Pak jste jako pustili hru a byli jste uprostřed nějakého questu a vůbec jste nevěděli, jako kam máte jít, nebo co máte dělat, nebo takový... Kam mám jít, řekni mi to! Já nevím, kam mám jít. Můžu na to došáhnout? Ne. Já nevím, kam mám jít, člověče. Neříkej mi, co mám dělat a radši mi řekni, kam mám jít. Já musím tamhle možná? Jak se to mám dostat? Tamhle, vypadá to jako něco, kam bych měl jít, ale... Jak? Ale, tamhle je ta kuš! Už ji vidím, já mám možná střelit... Ne, čekej. Kuš. Buď sticha, neznervózní mě. Jasně, už to chápu. Jo, tak výborně. Teďka vlezu tady dovnitř, tak hurá. Zamířit. Fajn. Jak se teďka dostanu? Nepadej mě dolů. Super, dík. Umřel? Neumřel? Chce mě zabít? Uf. Dobře. Nevím, jak dlouho mu tadyhle ten spací stav vydrží, ale... Myslím si, že se tady nechci moc zdržovat, nebo já nevím, jestli jsem ho teda uspal, nebo zabil, nebo... Co sakra jsem s ním udělal. Ale každopádně vím, že se tady nechci příliš jako zdržovat. Barele táhni, já chci krabici. Každopádně vím, že se tady úplně nechci zdržovat a... Hele, já to dělám takhle. Aha, já se nechám vytáhnout kousek. Teďka rozstřílím a spadnu sem. Uhu. To je chytrý, co? Tak. A můžeme. Co za náboje? Je to asi do kuše, co? Když tady přebiju, tak teďka se beru tohle, ne? Jasně. A zůstaneme u tohohle z toho, kam vede tohle, nevím. A vede tohle. Další voda, ne, kašlu na vodu. Ta voda už mě trochu štve. Tak. Směrem nahoru se budeme jako pohybovat, to zní líp. Loading. Dobře. Každopádně, jako kdybych ho jako poslouchal, jako když mi říkal, jako kde je ta kuš, tak by to bylo zásadně jednodušší. Tak. Co tam máme? Máme tady. Co to je? To je teďka kolem sebe. Otevři se. Mají kolem sebe nějaký
výpary, nebo to tam měli vždycky, možná jo. Tak, to je jednodušší. To z nich padá, ty nějaký hnusy. Ale já s tím se v pohodě snad vyhnu. Tak, teďka rozbijeme spousty krabic. Slyším potvoráky. Dobře. Potřeboval bych toho víc na boju toho do revolveru, no. No dobře. A čekaj, jsme tady... Ne, nic. Do vody se mi nechce, kde jsem ty... Nepadej pode mnou. Co? Ty pohybal nějak divně. Můžu tohle se přeskočit. Hop! Můžu, výborně. Něco zajímavého tamhle. Ne, vyskoč nahoru! Do prčic. Ach jo. Au. Hajzle, potvoro. Tak a je po něm. Ha. Máš za to, že jsi chtěl kousnout do doktora Morgana Freemana. To se prostě... Morgane Freemane, ty jsi úplný debil. Omlouvám za to slovo, ale... Prostě se to nějak nedá. Tak tady je něco jako co klouže, nebo tak něco. Co já chci každopádně... Vyskoč, vylez na tu trubku, člověče. Tak. To zkusíme tak lens. Ne! Sakra. Fuck. Dobře. Zkusíme to znova. Tak, výborně. Můžu se odsaď vůbec někam dostat? Ne? Můžu? Vypadá to, že do vody. Super. Jo, a to mě dostane jako zpátky na sem, jo. To si ze mě děláte srandu, že jsem se snažil sem jako doskočit jako jen tak jako pro srandu. To je to nejde rozbít, to sklo, samozřejmě. Asi musím tam, možná. Super, dík hro. Tak. Teďka musím jako nějak tam, jo. Dobře, no. Au. Aha, dobře. Mě zabili ty kabely elektrický. Ale počkej, já jsem tady. Jsem to měl sejvlí tady. Ne. Počkej, já to loadnu a zkusím schválně, já se chci to podívat, co je tady, tam v té červené té místnosti. A já chci fakt vidět, co je v té červené osvětlené místnosti. Tak, tady. Aha, ten žebřík do vody, jo. To si dělá srandu. Dobře. Tak pojď, potvoro, kde jsi? Kde jsi, potvůrko? Tamhle jsi. Tak, a je to. Vidíš, jak ti hezky jde umírání. Tak. Jo, oni se tady vlastně měli objevit tady ten potvorák. Jsem se nejde teda nevzal úplně tu nejlepší zbraň, ale... Kneva. Hop. Tak. Tak přes tu elektřinu se nedostanu, protože mě to zabije. Já musím asi proskočit tamtudy možná. Možná jo, no. Tak fajn. Tak to zkusíme. Ne, teď jsem měl tu správnou. Hop. A je to. Fajn, kde jsem teď? Tam nevyskočím, dobře. Ale byly tam aspoň nějaký náboje.
fajné. Co? Kde jsem? Co je tady? A dobře, tady... A žebřík. A ne, to je ten blbec. Ne, to jsem nechtěl. A? Ale dobře, to bylo docela efektivní. Další. Boom. In your face. Tohle, začínáme hrát. Epická hudba. To je jako v téhle hře jako nehraje hudba zase tak moc často, jo. Já možná ji jenom nevnímám, já nevím, no. Ale jako... Neslyšel jsem ji moc často. Jako teď jsem si ji vyloženě tak jako všiml, že jako... Vůbec nevím, co jsem zmáčknul, ale bylo teď velký červený to tlačítko, tak... Co to je? Ne, to odmítám. Odmítám skákat skrz ty pohybující se písty. To naprosto a zcela odmítám, pohybuj se. Mášni tohle. Ne, no tak. Člověče, ne. Ne, to je prostě hloupý. To je prostě vyloženě hloupý. Ach jo. Proč? No. Každopádně, myslím si, že tohle je dobrý místo to pro dnešek ukončit. Doufám, že se vám video líbilo, jako vždycky, děkuji moc za shlídnutí a uvidíme se u příštího dílu, kdy budu hrozně moc failovat v přeskakování tady těch pohybujících se pístů a pravděpodobně moc krát umřu. Takže mějte se krásně a uvidíme se příště. Čau čau.